Tak dobrý den, vítejte u našeho dalšího videa. V tom dnešním se zaměříme na teleportování v Minecraftu, a to pomocí command bloku. Musím začít samozřejmě tím, že se command blok givneme, takže napíšeme T, děláme příkaz lomeno give, naše jméno a Minecraft dvojtečka command blok. Vidíte, command blok se nám dá, my postavíme dva, mezi kterými se potom budeme moct teleportovat. Jeden sem a jeden například třeba sem. Dále je potřeba ji ještě nějak aktivovat. Vezmeme si tady v tabu redstone například tlačítko. Můžete použít i třeba páku, ale tlačítko bude lepší. Nebo třeba nášlapnou desku, kde použít též. Já použiju tlačítko. Pomocí shift a pravého kliku jej umístíme. Pokud bychom klikli jenom pravým tlačítkem, command block se nám rozklikne. Dále si stoupneme na blok, na který se budeme chtít teleportovat a zmáčkneme tlačítko F3. Pokud máte Minecraft například na notebooku a tlačítko F3 vám dělá jinou funkci, například zvýšení hlasitosti, zvýšení jasu nebo podobně, je potřeba zmáčknout Windows F3 dohromady. Zde máme kolonku XYZ, za níž jsou uvedeny naše souřadnice. Ty je potřeba si opsat. Všechny souřadnice zaokrouhlíme na polovinu jednotky, takže například z minus 264,661 nám vznikne minus 264,5. Šestku zaokrouhlovat nemusíme a dále bude 43,5. Souřadnice si opíšeme a do druhého command bloku je potom vložíme. Přejdeme k druhému command bloku, klikneme na něj pravým, ne na tlačítko, a dáme příkaz tp jako teleport, zavináč p jako nejbližšího hráče, můžete zvolit jiné z té nabídky, a naše souřadnice. Dáme don a můžeme jej zkusit. Vidíte, teleportovali jsme se na druhý command blok. To by od dnešního videa bylo všechno, děkujeme za shlédnutí a snad se uvidíme ještě u dalších. Naschledanou!